Pardon, že ruším. Můžu se zeptat, chodíte k panu doktorovi dlouho? Víte, jsem trošku nervózní. Já jsem slyšela, že má netradiční metody. Ale jinak je to fachman. To jste mě uklidnila. Další. Další, tak co je? Pojďte, prosím vás, tak nemáme na vás celý den, no. Ne. Vy jste paní Mláčková, že jo? Ano. Podívejte, tady pan doktor se vás přebere, jo? Pane doktore! No jo. Sestřice, vy mě honíte, to je divočinka. Tak. Tak se mi pěkně odstrojte a šup na zvenáček, pojďme. Já, už to jede, už to frčí. Tak, a je to. Co pak nás trápí, co? Ne, nic neříkejte. To bude podvozek, co? Tak to omrkneme. Když si nedám ráno trošku kafe, tak se mnou nic není. Tak. Ukažte. Jo, tady nám to kapánek. Kapánek teče. Ročník. 85. No, tak to jste měla říct rovnou. To by totiž mohlo být prasklé těsnění pod hlavou, víme? Vy jste se nechala naposledy vystříkat dutiny, co? Pardon? Jakože, kdy se vám tam naposledy někdo šťoural? Asi tak před 3 dny. Aha. Sestry, 8 imbus. Aha. Tak. Ne, tak, to bude větší. 11. Takhle ještě. Tak. Sakra! Kdo vám to dělá? Manžel. Amatér! No, dívejte se. Utak se vám to úplně nabiká, ale... Myslím, že by to chtělo seštelovat předstih a vstřikování, vyměnit filtry. Vy to máte celé už zralé na generálku, paninko. Generálku? Jo. Co vůbec dělá manžel, co? Správce sítě. Jo, tak hlavně, ať už se vám to nehrabe. A jde radši na ryby. Ukažte. No, ale bezpečnostní prvky máte. Máte úplně v cajku. No, tak a stle taky není špatná, paninko. Kde by to manželek střelil, co? Pardon? No ne, tak ročník 85, chápejte, to bude za chviličku veterán. A já už vím, jak se o takový veterány postarat. Sestři, dejte mi vizitku. Kdybyste si to rozmyslela, tak dejte vědět. Já už jsem rozchodil jináči kraxny. Tak naschle. Tak pojďte, nemáme tady jenom vás dneska. Nazle. Tak, co tam máme dále? Dobrý den. Paninko, hoďte tam zpátečku. Na kamiony tady nemám zvedák. No, tak.